Slavný architekt a vynálezce Buckminster Fuller snil zhruba už před 100 lety o tom, že se najdou vzdělávací technologie, které umožní personalizaci obsahu a doručování toho nejlepšího vzdělávacího obsahu co nejširšímu počtu lidí. S personalizací taky souvisí šíření nových informací, kterých je více než kdy dřív. A to také souvisí s novými formami, jak tady tyhle informace předávat dál, například formou videí. V kurzu Videolab vás seznámíme s výzkumy efektivity tvorby videí ve vzdělávání, tvorbou scénářů, prezentací před kamerou, nebo následnou postprodukcí videa. Pojďte se naučit, jak takové video natočit a následně třeba i poprvé ho zkusit zpracovat. Celým procesem vás provede booktuber Vojtěch Hamerský a garantka bakalářské edtechové profilace Hana Tulinská.